Rok 1374 patří mezi historické milníky obce Drahobus na Litoměřicku. Právě k tomuto roku se váže první písemná zmínka o obci. Ta byla v té době ve vlastnictví Petra Srši z Drahobuze. V malebné obci, ve které dnes žije téměř 300 lidí, nejde přehlédnout dřevěné, většinou srubové i hrázděné domy z 18. a 19. století. O něco mladší jsou domy zděné, takzvaně empírového typu z 19. století. K obci pak spadají i místní části Břehorie, Strážiště a osada Lada. Prvně jmenovaná místní část Břehorie se k obci Drahobus připojila v roce 1964. Dnes v ní žije zhruba 44 lidí. Pro svůj název se stala tak trochu záhadou. Jako nejpravděpodobnější verze vzniku názvu se uvádí, že ho získala podle Břehorijců, tedy lidí, kteří prý obdělávali i neúrodná místa, aby si nahamounili větší sklizeň. To další místní část Strážiště, které dominuje pseudorománský farní kostel svatého Václava z roku 1865, získala název od své polohy strážního místa z Roudnice do Německé Žitavy. V posledně jmenované osadě Lada pak určitě neminete obecní kapličku a romantické domy z 18. a 19. století. A teď jedna otázka. Když se řekne Drahobus, na co je v současné době nejvíce hrdý starosta obce? Nejvíc pyšný jsem na to, že naše vesnice si zachovává ráz vesnice, kde žijí lidé pospolitosti a jsme obklopeni tou naší přírodou, potokem, lesy a nevznikají tady nějaké větší korporáty a továrny a tak dále. Jsme taková klidná vesnice, moc se nerozrůstáme, jsme furt stejný, ale na to. A to se mi nejvíc líbí na ty vesnici. No. V obci působí velmi aktivní spolek Drahozubáček, tedy sdružení žen a maminek, který pro obec pořádá celoročně mnoho akcí. Aktivní jsou také místní myslivci a spolek Traktory a samoděly, který v obci pořádá oblíbenou traktoriádu, na kterou se sjede až 100 strojů. A když už jsme u těch akcí, pojďme se podívat na oslavy obce. Ty nabídly vše, co si jen může každý přát. V první řadě krásné počasí. Tedy až moc. Rtuť teploměru atakovala 34 stupňů Celsia a tak přišlo vhod schlazení a bazénky pro děti. Akce se konala v prostorách místního fotbalového hřiště. Jehož součástí je také hřiště multifunkční a dětské s mnoha herními prvky. Děti mohly užívat i skákací hrad, jízdu na konících paní Juránkové, která dorazila ze stáje Hyporelax, a mírné schlazení přinesl také řetízkový kolotoč. Všechny atrakce byly zdarma a tak byl řetízkáč po celé odpoledne v zajetí nejen dětí, ale i dospělých. K poslechu zahrála například kapela Pepek a námořník nebo skupina s tak trochu zvláštním názvem Ono si to sedne z nedalekých Libínek. A pak už dorazila hlavní hvězda oslav a zároveň jedna z hlavních postav filmu z roku 1987 Bonnie a Clyde, Roman z kamene. Ten ve své show společně s Jirkou Opočenským servíroval ukázky svých filmů i z příběhy, někdy i poněkud lechtivými. Roman dokonce prozrazoval méně či více známé historky a nakonec přítomné šokoval tím, že prý žádný film nebo pohádku, ve které hrál, nikdy neviděl. A co by Roman z kamene popřál slavící obci do dalších let? Těch odpovědí je mraky samozřejmě, všechno nejlepší, ale to je takový strašně jednoduchý. Nevím, co bych měl říct, ale samozřejmě, aby se vesnička takováhle krásná, jo, která je takhle zapadlá, protože sem vedou jenom takový okrsky, okrsní ty silničky a tak dále, sem se dostal samý zatáčky, ale je tu krásně. Prostě, aby tahle vesnička vzkvétala a pan starosta, já nevím, jak je tady dlouho, já ho pořádně neznám, aby prostě tady vydržel ještě víc, díl a prostě, aby tu vesničku povznesl. Aby to dopadlo všechno dobře, jo? Podvečer oslav pak patřil Sváťovu dividlu, které v předehře servírovalo písničky, rozdávalo bombóny, až nakonec přidalo oblíbený večerníček.
No a nám nezbývá, než obci Drahobuz popřát desítky a desítky vydařených akcí.